Dobrý večer, vážení diváci, vítejte ve VIP světě, což je komentář ke, světě, ke světu showbiznesu. A tady se nic zásadního neděje. Ono je to taková, takový klid před bouří, jo, protože v pátek bude předávání cen Českého Slavíka. Jo. <laughs> Český Slavík prošel turbulencemi, bude to uvádět Ondřej Sokol a Ležáma, osvědčená dvojice, a teď to koupila televize Nova. Já samozřejmě nechci teď odhadovat, kdo jak skončí. Můj, můj tip na Marka Stracenýho znáte, ale to by bylo jako zbytečný, protože já nemám věšteckou kouli, ani nesedím na IT oddělení nový, abych viděl, jak lidi hlasují. Takže to budeme komentovat až, až po tom, co to bude, jo, navrhuju. Stejně jako Stardance nemá dopředu cenu komentovat... Když nevíme, kdo vypadne, tak můžeme typovat, kdo vypadne a nevypadne. Já, takhle, ten český slavík je samozřejmě Red Carpet Event, stejně jako Karlovarský filmový festival. A mezi českýma celebritama je samozřejmě bitva o to, kdo se po tom červeným koberci projde. Takže já si myslím, že největší zpráva bude o tom, kdo byl na červeným koberci a neměl tam být, jo. Nebo kdo tam byl, nebo nebyl a měl tam být. komu vykoukla bradavka a kdo tam s kým přijde. Jo. Nejvíce šokující pár ukradne českýho slavíka, jako mediálně. Výsledky toho hlasování až tak úplně zásadní nebudou. Dejte na mě, takhle nějak to dopadne. Když jsme u toho Ondře Sokola, tak on prej, já teda že bude moderovat toho slavíka, ale prej odejde z té partičky, to je takový improvizační pořad, který dělá televize Prima. A my jsme to v době, kdy Prima to nedělala, na Barandově natáčeli, říkali jsme tomu La Parta a on se prý nějak pohádal ze Suchánkem. No, takhle, ponorka vždycky někdy přijde, zvlášť, když spolu lidi dělají mnoho let a nebo jsou spolu v domácnosti, to my všichni známe. A teď ponorka. Další věc, která mě jako zaujala, jo. Je to na pomezí showbiznisu a mm, politiky. Napadlo vás někdy, že ve VIP světě budu komentovat Miroslava Kalouska? Miroslav Kalousek oznámil, že bude držet protestní jedlovku. <laughs> Hladovky známe. To člověk nejí, aby upozornil na nějaký problém. V politice se hladovky občas dělají, jako symbolicky, ne? že by byl někdo ochotný v České republice umřít hlady na, kvůli politice, to ne, ale třeba na jeden den. Jo? Teď to vidíme před úřadem vlády, jakýsi pan Gruntorát, tak ten tam drží hladovku za lepší důchody pro, pro disidenty. To je normální. Tyhle ty věci mají přivolat pozornost médií. Jo? Jo, jedno, jednoduše. Můžete se ještě třeba připoutat ke dveřím toho ministerstva nebo vlády nebo tak, abyste přivolali pozornost médií. Ale že by někdo držel protestní jedlovku, to jsem ještě neslyšel. Miroslav Kalousek je známý tím, a my se známe, protože každý čtvrtek natáčíme spolu pořád, že je za A strašně vtipný, ale takovým tím suchým způsobem. On vždycky něco jako, Hodí do placu, sám zachová poker face a všichni ostatní se smějí. Potom velmi dobře veršuje. Jo. On má prostě talent na poezi. Umí veršovat prostě slova, umí veršovat jako svoje myšlenky. Každý, kdo ho zná, ví, že je mimořádně zábavný společník. A teď teda baví národ, že bude držet protestní jedlovku. Já, já bych taky držel protestní jedlovku, ale přiznám se, že pak bych musel zase držet protestní hladovku, abych to schodil, i když trochu schodit bych potřeboval, tak já navrhuju, že ve čtvrtek s Miroslavem Kalouskem on vohlásí protestní jedlovku a já vohlásím protestní hladovku. Protože před Vánocema je vždycky dobrý trochu schodit, že jo? abyste o Vánocích mohli zase trochu přibrat. Tak na protest proti politice vlády Miroslav Kalousek drží protestní jedlovku. Já jsem tady včera mluvil o těch třech fotbalistech, který jako před rozhodujícím zápasem s Moldavskem odešli v Olomouci z hotelu jako pařit jo, na veřejnou diskotéku, kde si je spousta lidí vyfotila, jak tam jako chlastaj a, a tančí a baví se s místníma holkama. což jsem říkal, že je mimořádná neúcta vůči trenérovi, respektive neúcta, že ten trenér nemá vůbec žádnou autoritu, jo, že jim je to úplně jedno, že si dělají, že jsou to dvě mimoběžky. Trenér a hráči. Jo. to má být dohromady, oni mají držet spolu a samozřejmě uh, ten trenér nejenže má ten tým poskládat, ale dávat mu tu energii, aby držel pohromady, což se evidentně tomu akvímu mírně autistickému trenérovi šilhavému jako ne nevedlo. Jo. Já jsem to komentoval, že ty tři, Uh, vlastně mu plivli do obliče, že jim je to jako jedno, co trenér jim říká nebo neříká. A ještě šli pařit uh, s předsedou jako toho výkonného výboru fotbalové asociace, jo, což je mimořádně jako vtipný. To má být ta asociace trestá ty hráče a, še, a, a člen toho, uh, toho jako výkonného výboru s nima šel chlastat. Jo. Takže to není tak, že by se hráči báli toho té fotbalové asociace, že suspenduje nebo jim veme licenci nebo dostanou nějakou masnou pokutu. On ten člen toho výkonného výboru byl jako pišnej na to, že jde chlastat s reprezentantama. Tam jsme to dopracovali. Takhle, teď dvě zprávy. Jedna je, že uh, oni to vyhráli s tím Moldavskem. Já jsem se teda na to koukal. Já nevím, jestli jste se na to dívali, <laughs> ale oni nejsou schopni dát víc než dvě přihrávky. Od mě to přišlo jako čutání jako kluku v dorostu tady na Barandově. Jo. nechci se do, do, dotknout barandovských fotbalistů, ale hrát jako nejvíc na dvě při, přihrávky a pak to zmršit o něčem svědčí. Moldavsko, úplně jako nešťastníky, jo, ty se tam motali a vlastně jako bylo vidět, že jako asi kopa do míče umějí, ale jako, že by ten tým hrál nějaký fotbal, to se nedá říct. Porazili nakonec 3-0 a na to mistrovství Evropy postoupili, Takhle, to mistrovství Evropy, jako to, že na to postoupili, je fajn, ale v podstatě je málo jako týmů, kteří tam nepostoupili, jo, protože je už opravdu jako veliký, množství těch týmů je tam velký. Tak prostě nás postoupili. A ten šilhavý, ten trenér, hned po tom, co postoupili a porazili to Moldavsko, tak řekl, že už to dělat nebude. Že odstupuje z funkce tr... Je, jako, ne, já jako nechci být nějak zvlášť hnusnej, jo, ale... E, jako poslouchat, že jsme happy, že jsme porazili Moldavsko. Předtím jsme šli chlastat a e, trenér řekl, že vlastně e, přiznává, že ho nikdo neposlouchal, že, jemu, že byl tam každému spíš prosmích, takže jako pro jistotu rezignuje. Já bych chtěl jenom říct, že e, novýho trenéra bude vy, vybírat ten výkonný výbor té fotbalové asociace, kde sedí ten chlápek, který šel s těma fotbalistama chlastat. E, jako větší kocourkov než český fotbal opravdu už není. Věřte mi, není. A teď přijde ještě další hejt, jo. ale ne na konkrétní osobu, jak jsem si to dělal srandu z toho, z toho šilhavýho a těch bafunářů té fotbalové asociace, ale hejt na hejtry. Víte, já vám a pohrdám, vy hejtři, o, který, o, který, o kterých mluvím. Ne ty hejtři, který hejtujou mě, to je v pohodě. Já pohrdám hejtama, který teď hejtujou, nebo hejtrama, který teď hejtují Aničku Slováčkovou. Jo. Anička Slováčková je jako strašně krásná, strašně sympatická a strašně talentovaná holka. Je jí 28 roků a bojuje o život. Je to dcera Felixe Slováčka a Dády Patrasový, všeobecně známých lidí. To znamená, ona samozřejmě je známá taky. A svůj život a svůj boj s rakovinou zveřejňuje. Jo, na Instagramu píšou o to média a oni se na ní vrhli opravdu desítky lidí, který tvrdí, že se chce zviditelňovat a Takovéhle věci. Tak já jsem chtěl těm hejtrům tady udělat jako velký hejt, jo. Anička Slováčková se nepotřebuje zviditelňovat, protože je viditelná dost. Díky práci svých rodičů i díky práci svojí, jednou z nejznámějších osobností České republiky. A že by se ona potřebovala zviditelňovat, to teda opravdu ne. To, že si zaslouží naší podporu ve svém boji o život, to teda se cakra zaslouží. A vy, chytráci, který ji nadáváte, tak si zameďte před vlastním Prahem. Já, ač ji neznám, viděl jsem jednou v životě, tak ji obdivuju a držím jí palce. A ještě jedna taková věc. Jo. Já jsem rád, že přes všechny ty eskapády jejich rodičů se teď v okoloní semkly a pomáhají svoji dceři, jak jen to jde. Jo, tak. A druhá věc, prosím vás, vy jste před časem dělali vy lidi. Jo, a to byly tisíce lidí. Zbírku na pomoc Martínkovi, který trpí prostě závažným genetickým onemocněním a léčba toho onemocnění bude stát desítky milionů korun, respektive přes 100 milionů korun. Vy jste poslali 150 milionů a měli byste být informováni, co s těma penězma je. Tak prosím vás, Martínek se bude léčit ve Francii, kde mu bude podán ten lék, který stojí přes 100 milionů korun. To už je rozhodnuté, stane se to v následujících týdnech a my Martinkovi budeme držet palce stejně, jako je držíme ani se Slováčkovi. Co myslíte?